Jo? Tak natáčíme. Můžeš? A ten obličej taky je hořelý. První šuplík. Ten už nebude vidět výraz u posledního. Šuplík. Tam je toho hodně. Vy to točíte jak tu reklamu na instantní polívku, ty vole. Jako tohle by mě nepřekvapilo, mě by mě zajímalo, jak použiješ tohle. V ruce. Máme tady Pořádnou sílu to. to neurvi. Cože? My jsme hledali štěroubovák. To si Na víno. děláš. Štěroubovák na víno. Tam není. Tadyhle. Ne, počkej, Hele, tohle půlka ne. nůžek. No, co by si za to dala? Tady je nožička z toho. To je nožička ze sedačky, ze sedací soupravy. To je klička na odvírání okna. Taky, Nůžky. Ty vole. Ty krávo. Pozor, voltmetr. Ale bez drátu, takže je k ničemu vlastně, že jo. No ale oskoušet to můžeš. Ale jako stačí, oskoušet to můžu do zásuvky, že jo. Já bych se v tom moc nehrával, ještě něco chytnu. Ty krávo, a to je fakt hustota jako. Cože? Počkejte, na ten sifon, nebo co to je? Ne, vůbec to je na vzduch, že? To přepneš na hadici. Sorry, no. Zalejvaj kytky. Ty krávo. Takže tím chcete říct, Nech to! Nech to mi stavěš, jen ty. to Jo. tam nepůjde zpátky. Právě. Já bych se nedivil. To no, jako docela těžký, no. Takže teď, když si pozejtři najdou na YouTube, tak tam to najde. Jsi takhle.